him and I give him more resistance, more resistance, more resistance, more resistance. How much is he able? Jak moc je on schopný to hold, držet the step before he hits it. Ten krok, než udeří chodidlem přesně do času. For me, when I teach one point in movement is a very important point, and I call this point the point of no return. It's important. Je velmi důležité the point of no return. Najít bod, ze kterého už se nevrátím. I can stay over my foot, I can stay, I can stay, I can stay, I can stay. I fall. How much can I stay before I fall? Jak dlouho mohu vůbec stát, než spadnu? How much can I create? Jak dlouho můžu pracovat, I fall. než už se dostanu někam, odkud už nemůžu zpátky? I, as a dancer, want to stretch this point of no return to the maximum. Já jako tanečník se pokouším najít to maximum a roztáhnout se do takového maxima, abych našel ten nejposlednější bod, kde se ještě udržím, než spadnu. Now if Katka, for example, don't stretch it and she would go in and there and there and there. Kačka teď to jde bez natažení těla. And there and there and there. There is no moment of stretch. There is no moment of waiting. There is no moment of perceiving. Pokud nemáte tento moment, který natahujete, tak nenajdete ani v hudbě žádný moment, který byste natáhli a využili pro rychlost. And the legs will be out of time because the legs will just fall under and a little bit there and here. A i nohy budou potom mimo hudbu. If she controls the step, she holds it, she prepares it, and now ona to drží a show me the point of no return. Do bodu, ze kterého už se nevrátí. This would be wonderful, huh? This is a wonderful position because this position says 1 second. Je to jako tělo, again. Very nice. You can see the speed. She prepares. Now I give you a sound. We're starting already with sounds now. Boom. Boom. That's nice. That's not the tone yet. She hits. It's the preparation. Boom. To ještě není nic, to je jenom příprava celé. Boom. Did you see? Boom. Very good. Exactly. You're gonna do this again. You're gonna do this again. I give you a timing. Unfortunately, I cannot give you that clear timing as a metronomic beat because I have my individual timing and maybe sometimes I stretch it a bit more and less. So I'm not metronomic in my timing, but I try to do it in a similar way, as good as I can. Se snaží na maximum, on samozřejmě nemá nějaký metronomický systém, ale in my timing, you try to stretch to the maximum. V jeho timingu se budete snažit to natáhnout do maxima. Now I give this, what I say now, a sound. I will not call anymore 1 and 2. I say ding, gidon. Ding, gidon. Přestane počítat číslama, ale bude pouze dělat zvuky. This is what we call a phonetic way of counting. I can count 1 and 2 and 1 and 2 and counts are very, cold. If I count, it's cold. Pokud on bude počítat, on si myslí, že počítání je velmi chladné a on tedy radši má fonetické počítání, kdy nepočítá čísly, ale snaží se počítat díky tomu, jakou intenzitu má jeho hlas. Sorry, if I give the number a sound, it's different. I could even count 1 and 2. It's different than 1 and 2. A on počítá vždy tak, aby jeho počítání mělo zvuk, barvu. Even a color. 1. I change my color of the body, in the sound, in the movement. So I'm not 1 and 2. This is mechanic. Protože jinak to jsou jen čísla. This is
full of life because the number gets a sound. This is the idea. Pokud přidáte zvuk číslu, tak je to samozřejmě ding, dong. Because otherwise I get confused with you and then I'm following you instead of I will sing, they will do. So you will control. Kontrolujte, jestli to dělají oni, stejně jako on zpívá, 6, 7, 8. Ding, dong, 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 ding. Okay, good. Now we listen first. Nejdříve si tu hudbu poslechneme. We have three sounds. In the background, there's melody. Listen how fast the second and the third is together. Poslouchejte, jak ten druhý a třetí buben jsou těsně u sebe. The rebound. It's not. Je to rebound pohyb. Spojený, ne oddělený. Není to tohle. Spojený pohyb. See how precise they are. Pojďme se podívat, jak jsou přesní. Not bad. Don't fight the pressure. Not bad. Continue. I help a bit. Speed is getting more. Okay, give them a warm hand. They're trying hard. This is high quality. Toto je vysoká kvalita. Because it's not about only to be with the feet in time. It's a result of the right mechanics, the right timing, the right measurement of the movement, the right coordination to be in time with your feet. Protože být přesně v hudbě chodidly není jenom o tom být přesně v hudbě chodidly, ale je to soustava toho, jakým způsobem pracuji v těle, jakým způsobem natahuji svoje tělo, jakou mám přípravu pro ten pohyb chodidel a tak dále. And as more they are able to hold, as faster they can release. Čím déle umíme natahovat a držet ten pohyb, tím rychlejší ten další následující pohyb bude. Remember one sentence. Learn to be slow, to be fast. Pamatujte si jednu dobrou větu, naučte se být pomalý, abyste byli rychlí. No, not learn to be fast, to be slow. Nesnažte se učit být rychlí, abyste byli pomalí. Learn to be slow, to be fast. Naučte se být pomalí, abyste byli rychlí. So fast comes from slow. Protože rychlost přichází z pomalosti. And I would love to see in a basic action they are able already to resist, to hold, because the length of a slow walking, then again slow, it's a length. Že ta délka toho slow, které předchází to end slow, je
o tom právě, proč je to slow tak rychle. So now what I want to see with them, I give them a little piece in the samba. And now we go into choreography. And now we look for slow. Oni nám teď natančí svůj kousek choreografie a my se budeme pokoušet tam najít. And that is really difficult. This is really difficult because on a slow music to really produce this rhythm now, to have preciseness in the feet, not be in front of the music, not be in back of the music. The idea is be exactly on the beat. So what you hear, 1 and 2, we want to see. A je to velmi těžké, pokud máme takto pomalou hudbu, se přesně trefit do toho timingu, jaký má slow mít. A nechceme být ani rychlejší, ani pomalejší, my chceme být přesný. To nejdůležitější a nejtěžší právě, když tančíte na pomalou hudbu, je stále vypadat, že jste rychlí, i přesto, že ta hudba je pomalá. Because most people think that when the music is slow, I have to dance only slow. Spousta lidí si myslí, že když zpomalím hudbu, tak já musím být pomalejší. I can be bloody fast on a slow music and hold it and be fast on the start. Já naopak musím to držet pouze jenom déle, ale ta rychlost by měla zůstat stejná. I just have to measure afterwards and not be in front. But it doesn't mean that when the music is slow, I am slow. Já si jen musím počkat na to, abych přesně využil akci, abych byl v hudbě a nebyl před, ale neznamená to, že budu pomalý. Little faster. Musíme trošku rychleji. Takže toto třeba pro 6,0 už by bylo velmi rozpoznatelné. And I'm not saying it always has now to be like this. They always have to do a slow. It would be very boring. Já nechci říct, aby to vypadalo takhle. Naopak, pokud by se tančili jen slow, tak by to tancování bylo strašně nudné. But if I would see a couple which would have after 3, 4, 5, 6 bars no slow rhythm, ale naopak, pokud já uvidím pár, který po 5 taktech nebude mít žádný slow rytmus, I would be in doubt if they dance samba. Tak budu velmi pochybovat o tom, jestli tančí sambu. My teacher, long-term teacher, Mr. Espen Salberg, many years ago, I was studying with this man and I'm happy and fortunate to have him as a teacher. Můj učitel po dlouhou dobu, se kterým jsem spolupracoval a jsem za to velmi rád, Espen Salberg. He said to me, latest after 2 or 3 bars, I must see the rhythm of the dance. Nejpozději po 2 nebo 3 taktech já musím vidět klasický rytmus tance. If it's more than 2 or 3 bars, I lose the dance. Pokud je to více než 2 až 3 takty, já už ztrácím ten tanec. And I think this is true, because how you interpret is another thing, but you have to have this ground rhythm in your body. A já si myslím, že to je správně. Jakým způsobem vy to vytváříte a jak se prezentujete, to je jedna věc, ale pokud vám chybí
základní rytmus, tak je to chyba. Now I would like to see them again, and they will not take